Sněží! Ne. A teď? Ne. Nesnáším zmrzlé prsty! Ty když jenom takhle, vezmi si bundu. Ty dobrý. Tak hoši, kdo se dokáže lépe podepsat? Zima. Ježiši, tady se snad netopí. Budeme ležovat? Když Maria tady zase přetopeno, no prdele, já jsem. Jú, zima! Je, tam je hezky. Jdu si rád. To je zase zima, venku není ani vločka, jak já bych se rád zaležoval. A nám je právě tam nasněžilo, jdeme ležovat? Možná jindy. Vlak nepřijede, strojvedoucímu byla zima. Zase na zima. Zima jako ryžový ketlubem. Cože? Minus 220? Potřebuju kulicha. Všichni zakopněte z okna, sněží. Sněží. Budem sankovat? Tak jo, hrajem. Zdravím, omlouvám se, já dneska nepřijdu, já jsem nějak nachlazený. To víte, zima a tak. Jo, super. Děkuju. Debil! Kámo, podívej se, kolik je tady všude moc kokainu. Dál nepůjdeš, dokud se neočistíš. To zahřeje. Půjdeš tady si voláka? To je máma. Představujeme vám úžasný dětský grill. Tak úžasný, tak jednoduchý, že na ně můžete připravit téměř jakékoliv jídlo. Již nyní ho najdete na webu www.chivo.cz. Dobrý den. Omlouváme se, že rušíme vysílání, ale toto je naléhavá zpráva. Podle amerických vědců bude tato zima nejdrsnější za posledních 10 000 let. Všechny listy jsou pryč. Konečně je ten sníh pryč. A co říkáte vy? Napište to dolů do komentářů.